No, dneska máme cvičení, které bude mít mnoho témat. Jednak, protože jsme na přednášce dodělávali ty grafické formáty, tak si tady zkusíme ukázat, jak je to s tím JPEGem. Já možná teda udělám to, že si, já tady mám s sebou i slidy, tak si můžu to slideshow normálně otevřít. A to bylo slideshow s těmi formáty a bylo to na konci nějakým omezeným způsobem. Třeba tady jsou ty screenshoty, já to hodně zvětším na obrazovce. Teď vidíte, o čem jsem tam mluvil. Když se dá malá kvalita u JPEG komprese a ten obrázek ve skutečnosti je... Já tady potřebuji nástroj, který se jmenuje ručička. Jo, nástroj ručička, takhle. Jo, tady v levé části byl dekodovaný ping. Tady byl screenshot sejmutý pingem a vpravo je screenshot zakodovaný JPEG kompresí. Teda s nízkou kvalitou, to ještě jednou připomínám, není to úplně spravedlivý, ta kvalita je fakt hodně nízká, ale já chci, abyste si všimli, jak vypadají ty artefakty. Takhle to vypadá, když to špatně zakódujete. S malou, s nízkou kvalitou. Pak jsou obrázky, u kterých to tolik znát nebude, ale možná u toho posledního, který jsme si taky na přednášce ukazovali, jsem tam mluvil o těch barevných mapách, o tom, kdy se ten obrázek převede do jenom do 256 odstínů, tak tady vidíte, jak to pak bude vypadat. Jo? Ty odstíny u toho renderingu, kde jsou tam krásné pozvolné přechody, třeba zelené, zelená barva přechází do nějaké neutrální šedé a tak. Prostě 256 barev je málo a 8-bitový ping není vlastně správný pro porovnání, ale jako ten jediný, vidíte, 8-bitový ping byl srovnatelný co do velikosti souboru s tím 60% JPEGem, takže je úplně jasný, že na tento typ dat se hodí prostě JPEG a nehodí se ping. Jo? Tak a teď si uděláme pokus nějaký přímo tady naživo. Já jsem si tady vzal flešku, na který mám nějaký, doufám, teda ještě lepší obrázky. Je v pingu, i když původně byl samozřejmě uložený asi v nějakém JPEGu, protože byl nějakým způsobem vyfocený. Já se ho takhle dám v pingu, uložím si ho na disk lokální do adresáře grafika, kde teda teď budu s ním pracovat. Máme tu Irfan, který se na to docela dobře hodí, protože má takové přímočaré prostě operace s těmi obrázky a dá se to prostě docela dobře ovlivnit při tom ukládání. Já bych ho ještě nejdřív ten obrázek možná vzal a takhle ho zvětšil hodně. Už jsem si myslím minule v tom Irfanu tady něco přepnul. To bych chtěl vás na to upozornit. Volby zobrazení. Abyste si vypli to použít, převzorkovat pro zoom. Jo? Možná i pro to přizpůsobení, ale tam nám to tolik nevadí. Protože on se jinak totiž snaží takhle při tom zoomování, ten prohlížeč obrázku, to vyhladit, jo? Abyste neviděli pixely. Já to mám schválně teď nastavený, že tam jednotlivé pixely vidíte. Tak a koukněte se třeba na kraj toho křídla, toho motýla. Není tam nic špatného a je to celkem... Třeba budeme si všímat tohohle místa, tady je na pozadí nějaký růžový květ a okraj křídla motýla má nějakou hnědou barvu a je tady tenká taková čárka. Tak, co udělám? Uložím ten obrázek příkazem S, uložím jako. Budu ho ukládat v několika kvalitách. Já teď nevím, jenom tak spíš pro zajímavost. To uložím i ve 100% jakoby kvalitě. Tady je takový dialog vpravo, nahoře, vidíte, kde se ta kvalita od nuly do 100 dá nastavit. Takže teď dám 100. Ještě si tady, když tak, klidně si to dělejte sami taky, pokud třeba máte sebou nějaký svůj obrázek, třeba nějakou fotku, já nevím, z mobilu, můžete si to taky zkusit na nějakým jiným. A hlavně, aby tady nebyly třeba zaškrtnutý, že se to má převést do šedých odstínů nebo tak. Soubor jsem nazval Monarch 100. .jpg, takže ho takhle uložím. Naštěstí se v paměti toho prohlížeče nezmění při tom ukládání, takže já ho teď můžu opakovaně ukládat pro různé kvality. Já ho teda ještě uložím pro 90% kvalitu.
nebudu jich dělat tolik, ale udělám 90%. Jo, vidíte, teď jsem nastavil 90, uložím. Já už teď budu mačkat jenom písmenko S. Pak zkusím třeba tu 60, o které jsem vám říkal, že je dobrá. A v tom srovnání na sledech jsme ji měli. Takže 60. 60. A teď udělám takový odstrašující jeden výsledek, asi 20 třeba, nebo 15, udělám 15. 15 je opravdu málo. Tak, a nejdřív se podíváme na ten hard disk. Je tam nejdřív původní v PNG, který má velikost 338 kB a já teda tady takhle ten prohlížeč zavřu, aby tam vůbec nebyl, a otevřu nejdřív ten ping a ukážeme si ještě, v Irfanu je taková výborná funkce, on je to takovej jako editor, který, nebo prohlížeč, který píše nějaký, myslím, slovinec, a on tam dává takový funkce, který sám tam chce mít, jo. Takže například výborně se všude v titulku toho té aplikace se třeba ukazuje, když míší takhle, ukazujete na nějaký pixel, tak se vám tam ukazuje hodnota toho pixelu, jo. A vlevo dole se ukazuje rozlišení. Tady jsou nějaké rozměry. Je tady 337 kB lomeno 648 kB. To za tím lomítkem je původní velikost, kdyby to vůbec nebylo komprimováno, či bitmapa, která by měla 3 byty na pixel. To je to za tím lomítkem. A před tím lomítkem, kolik je to doopravdy v tom fileu. Takže PNG file, jenom připomínám, nemá žádnou kvalitu, protože je bezestrátový. Ten je vždycky bezestrátový. Tak nám to zkomprimoval 648 na 337. Tak to není tak zlý, ale není to velká komprese. Jo? Jako ani ne, 2:1. Je to samozřejmě bez ztráty kvality, tak to nemá cenu, aby jsme si to ani prohlíželi. Tak a teď budu mít teda, nejdřív ukážu ten stovkový, jo? Teď je 100% kvalita JPEGu, která znamená, že to není bezestrátové, ale je to skoro jako bezestrátové. Skoro. Ukážeme si. Nejdřív velikost. Zase původní 648, ta tam bude vždycky, to je, chápete, rozbalená bitmapa do paměti, má vždycky 648. A teď 100% kvalita má 163 kB, no to už je významný, to už je, já nevím, skoro nebo úplně, to je 4:1, anebo trošku víc než 4:1. Takže na čtvrtinu nám to zkrátil JPEG 100% kvalita. No a schválně se koukneme tady na to místo. No, já tam teda skoro nic nevidím. Nepřipadá mi, že by se tady stala nějaká změna. No, podívejte. Tady se možná stalo. Já si tady teda takhle ještě zkusím si otevřít ještě ten původní. Přece jenom. Zkontrolovat. Jo, ona ta světlá čárka tady je taky. Jo, tohle i v tom originálu, tady je ta světlá čárka. To jsem měl trošku pochybnost, jestli tam neudělal ten JPEG. Ono totiž, když pak dáte tu horší kvalitu, on tam takovýhle věci dělá. U těch hran dá vedle toho ty překmity, takový, jak to tam kmitá. Takový vlnky, jakoby, vlastně, když by se to nakreslil jako graf. Takže 100% kvalita. Půjdem zpátky. Pak jsem udělal 90% kvalitu. To už je jenom 54 nebo 55 kilobajtů. To je výborný. To je víc, to je něco jako 12:1. A podíváme se. Vzpomeňte si, na přednášce jsem říkal, že tohle by se dalo použít i třeba pro nějakou archivaci. No ale já nevím, jestli si to takhle... Já vůbec nevím, jestli vy to tam dobře vidíte. Moc ne, co? To mě mrzí. Ale bude to natočení tady, tak si to pak ještě tak prohlídněte. Vidíte tam něco, že jo? Je to už horší. Je to malinko horší. Ale podívejte, v původním rozlišení, když teď zmáčknu F, nebo co se tady mačka, 1:1, tak to tam neuvidíte. Jo? Jako když si to hodně zvětšíme, tak je to tam vidět. No ale už máme 12:1. Já udělám ještě 60%. Mimochodem, ta komise JPEG, ta, která vymýšlela tu kompresi, měla jako takový standard 50%. Oni vymýšleli tu kompresi tak, jakoby pro tu 50% kvalitu. A já jsem teď dal 60. A vidíte, že to už jako je horší. Jo? To je... Už začínají se objevat takové čtverečky 8x8 pixelů, které jsou právě jedny z charakteristických artefaktů nízké kvality komprese u JPEGu. A vidíte opět ty tenké čáry,
že už jsou jako porušené, ale ještě jednou, já vám tady ten obrázek dám jedna ku jedný. To je pořád dostačující, když babičce posíláte fotky z dovolené. Hrozně tím získáte, koukejte, jenom 25 nebo 26 za okruhlo kilobajtů fotka. No to je velký rozdíl, 600 kilobajtů nebo 25. Jo. Těchhle jich můžete babičce poslat klidně 20 fotek v jednom mailu, jo. Není problém. Tak a teď bude ten odstrašující, já se sám trošku mám strach, 15%. No ale takhle jednak, jo. Nejdřív se koukneme. Jo. Teď bylo 60 a teď je 15. Pořád je tam viděn motýl, chápete? Není to nějaký, jako že by úplně najednou ten motýl zmizel. Samozřejmě pod lupou už to bude blbý. A všimněte si, necelých 11 kilobajtů je velký ten soubor. Takže to už musíme být teď tolerantní, no, tak ten, už je to jako špatný. No. Vidíte, jo, jsou tam jasně vidět ty čtverečky. Některý drobný detaily se úplně ztrácí. Tady má být čárka na obrysu toho křídla, vidíte? A ona někdy je přerušená, protože zrovna tenhle čtvereček se rozhodl ten algoritmus. Ne rozhodl, ale ono to tak vyšlo, že potom kvantování to tam odstranilo úplně ten detail, že tam ta čárka je tady přerušená, což je samozřejmě špatně. No. Takže jenom, abyste měli představu. Je to něco za něco, horší kvalita, ale zase mnohem kratší soubor. Tak, to jsem asi hlavně chtěl ukázat a zbytek možná nebudem si už, máme toho dneska hodně, nebudem si dělat další ukázky, myslím, že ten motýl úplně stačil. Potom jsme měli to HDR-ko a k HDR-ku já vám tady chci nejdřív v tom plánu té přednáška těch cvičení ukázat. Jo, tady k HDR-ku, tady vždycky dneska je cvičení číslo 5. Mimochodem, teď jsem si uvědomil, to už je třetina semestru, že jo? Vidíte, už se blížíme ke konci 2D grafiky, já nevím, za 14 dní zhruba možná začneme 3D grafiku. Já tady mám k tomu HDRku odkaz a pak mám ještě teda celou nějakou stránku, HDR stránka, to musím najít tady v té sekci předtím. Tady je přednáška číslo 5 a tam je odkaz na speciální HDR stránku, tak já si ji tady otevřu v nové záložce. To jsou moje data, to jsou moje obrázky, tady žádný copyrighty nejsou, ty obrázky teda nejsou nic moc, jo. A já jsem před pár lety vyfotil z okna kanceláře ráno při východu slunce takovouhle sadu jenom, teda 12 fotek. Tak rovnou bych teď chtěl upozornit, jako proto jsem předtím řekl 9. Těch 9 by úplně bývalo stačilo, jo, jako je to i moc, není to potřeba, ani těch 9 není potřeba. Jo. A já jsem chtěl být úplně extrémista, tak jsem vám tady chtěl ukázat. Tady je čas 1,2 sekundy, jo, ta nejsvětlejší. To je, myslím, že ta je tam úplně zbytečně. A řekl bych, že ta poslední mohla být ta šestina vteřiny, anebo ta třetina vteřiny tady. Jo. A ty nejtmavší, ty mají možná smysl, i ta, možná ta tisícina vteřiny, že mohla být ta nejtmavší nějaká. Tady je osmisetina, nebo osmistovka, tady je 16. Celý to bylo focený na jednu pevnou clonu F9 a teda nebylo to zrcadlovku, já jsem pak udělal ještě jeden pokus později ze zrcadlovku, bylo to kompaktem, jo, takže to je prostě takový kompakt vyšší třídy, teda G7X Canon a bylo to vyfoceno poměrně rychle, i když jsem musel mezi tím šahat anebo nějakým remote kontrolem jsem nastavovat ty expozice. Kdybyste to vyfotili moderní zrcadlovkou, která vám rovnou cvakne třeba na jedno stisknutí spouště těch 7 obrázků, třeba ty nejlepší, tak by to bylo lepší. Jo? To byste, jo? Jednak ty mraky by se neposunuly. Tady potom vám můžu ukázat, jak při cestavení obrázku tady budou zduplikovat takový jako duchy trochu v těch mracích, což je dobře, že si to můžete uvědomit, že když se to nevyfotí úplně rychle a něco se vám tam hýbne, mraky, nebo se výrazně třeba hýbou větve stromu ve větru, takže to vždycky jako může být nějaký problém. Výsledkem bylo, že po sestavení z těchto 12 obrázků vznikne tady to HDR-ko, čili to je soubor HDR, který normálně na webu, tohle je takový jako podvod, tohle, co tady vidíte, není to HDR. HDR je, až když se takhle klikne na ten odkaz. To, co tady vidíte, je samozřejmě JPEG, protože na webové stránce nemůže být HDR. Tam musí být nějaký tone mapping.
Já teď přemýšlím, jestli si to sestavení ukážeme v praxi. Já si myslím, že jo, protože totiž si vám chci ukázat několik různých věcí. Tak nejdřív se přesvědčím, že tady to, ty HDR data mám. A já si myslím, že tu mám Sunrise, to je ono. Jo? Takže tady jsou tyhle obrázky, jenom abyste je viděli. Myslím, že v nezmenšeném rozlišení, což bude asi problém, je tady jeden, druhý, třetí. Jo, tady jsou ty obrázky, oni to akorát nejsou dobře seřazený zřejmě. Ten foťák to totiž nefotí. Já jsem to fotil bracketingem, ale on umí jenom tři, tak jsem vždycky nafotil tři, pak jsem to ručně přenastal další tři. A on to ale fotí ne, že nejdřív udělá nejtmavší, střední, nejsvětlejší. On právě udělá nejdřív ten střední, pak ten tmavší a pak ten světlejší. Proto to pořadí těch fotek jako není tak úplně super. Takže fotky tady mám, pak je tady mám zmenšený a ty pak použiju, až vám to budu za chvilku ukazovat v tom programu, který to umí sestavovat. A ještě jsem je asi rovnou přemenoval, aby byly takhle hezky za sebou. Jo, všimněte si, teď už je mám přeřazený. Nejtmavší je tahle. Je světlejší, světlejší, světlejší. No a ta nejsvětlejší asi k ničemu. To bude tahle, ta, jo, tady je to zbytečný. Možná si zkuste uvědomit, ty fotky jsou k dispozici na té webové stránce. Kdo by si s tím chtěl trošku pohrát, tak můžete. K čemu může být ta hodně světlá fotka dobrá? Podívejte, tak k tomu, že s tím nejdelším časem expozičním. No třeba k tomu, já tady takhle, tady je ten palác, co je na Malostranském náměstí. A vidíte, tady je otevřený okno na tom balkóně. A jenom v té nejsvětlejší by mohl v tom tmavým otevřeným balkonovým, pardon, balkonových dveří, by mohl být něco třeba vidět. Jo? V těch ostatních ne. Takže potom při sestavání toho HDRka, on se snaží všechny informace tam zachovat, jakoby složit ty informace z těch všech snímků dohromady. A on by tam použil právě tu informaci, kterou najde jenom v tom nejsvětlejším z těch snímků. A zase naopak, pro oblohu, podívejte, pro oblohu nemůže z tohle snímku použít nic, tam je bílá, tam je přetečený, tam to je přepálený, jo? Ale pro oblohu by zase použil ty první, jo? Tady jsou krásně vybarvený, jsou tam ty mraky. Když jsem mluvil o tom, jak se ty mraky pohybujou, tak si všimněte, hejbou se. Jo, vidíte? Docela výrazně. Takže to bude dělat problémy pak tomu programu, až to budem sestavovat. A proto je tam ten důvod, který jsem říkal, že se musíte snažit, aby se vám to, abyste to vyfotili v co nejrychlejším sledu. Tak, a teď, abych použil úplně stejný odkaz, jako máte vy, tak já tady použiju odkaz na ten Picture Now, to je hned první odkaz této webové stránky. Teda jsem si to jako nějak, mohl jsem si to zkontrolovat, ale myslím si, že je furt k dispozici. Aby vás nezarazilo, je to program, který je zadarmo od firmy, která ale jinak dělá komerční programy. Takže oni ho takhle zadarmo dávají, ale vůbec už to, se to nemění od roku 2017, tak ne, abyste si nemysleli, to jako pozdější, novější verze nemáme, je tam jenom ta verze z roku 2017. Můžeme si ho stáhnout. Já se podívám, já stáhnu 64-bitovej, jo, ale on je to instalátor. Je, jsou tu zipy, výborně, tak víte co, tak já vemu zip, jo. Zip ten je jasný, ten se mi podaří určitě použít. Takže 64-bitovej chci a chci anglický a chci zip. Že to bude tohle poslední. Tak, já si to uložím a jenom to rozbalím a to bude za chviličku. On ten program není tak dlouhý, takže nás to tolik nezdrží a pěkně si na něm ukážeme i to prohlížení těch HDR fotek. Já jenom takhle nějak triviálně rozbalím celý ten adresář, co byl v tom zipu, tady takhle přenesu na ten lokální disk D a normálně pustím exáč, který by tady takhle měl být. Jo. Picture Now exe, jo? Takže kdybyste si to dělali, vidíte, můžete udělat takhle jednoduše, jak jsem to udělal já. Ještě se k tomu tady vrátím. Jo, vzal jsem tady dole na té stránce toho Picture Now, ta trojky, tady byly takový jako foldery, tak jsem tam zmáčknul latest, čili poslední verzi a pak zní úplně ten poslední odkaz, což je 64-bitový anglický a zip. A ten zip jsem rozbalil a pustil jsem z toho ten program Picture Now exe. Jo, takže to bylo celkem jednoduché. Máme ho tady a teď můžeme si s ním hrát. Nejdřív začneme tím, že já do něj
odnesu pár nějakých těch programů. Můžu začít tím, že jsem třeba tenhle ten na 1200 pixelů zmenšený obrázek toho východu slunce už předtím sestavil a teď se na ně můžeme podívat. Takhle to vypadá v HDR formátu, ale pochopitelně vy vidíte vždycky jenom jednu tu expozici a můžete si tady dole takový šoupátko. Si tady můžete v tom jednom obrázku nastavovat expozici. No, ono se tomu říká expozice, je to podobný. Pokud fotíte a používáte Lightroom, anebo třeba RAW Therapy, jak používám já, tak tam je jedna z těch kompenzací, co můžete udělat, když vyvoláváte RAW soubor do, třeba do JPEGu, tak je, že tam můžete změnit expozici. Jako, jo, když to bylo třeba špatně exponovaný, moc tmavý, tak to můžete zesvětlit. A tady je přesně vlastně tohle ekvivalent. Můžete si tak trochu, to mě vlastně teď napadlo, představit, že HDR obrázek je vlastně něco jako RAW, to ještě lepší než RAW, to je, chápete, to je jako, jako to, co bylo z té přírody, kdybychom měli beze ztráty přenesenou tu přírodu do souboru na disku, ale je to, berte to s rezervou, není to úplně přesně, je to jenom v rozsahu, jak se to sestavilo z těch 12 obrázků. A tady teď je expozice a můžeme mít tmavý, světlejší a světlejší. Ty mraky trošku jsou rozmazaný právě proto, že se to nepodařilo dokonale sestavit. A vidíte, že tady jsou jak detaily na tom balkóně, tak detaily třeba na té obloze. Barevně to není nic moc, to jsem s tím nějak nejsem spokojený, ale zřejmě jsem při tom sestavování nezvolil vhodné parametry. Dole ještě jeden zajímavý údaj. Jak hýbáte s tím potenciometrem, tak je tam AV, jakoby, pardon, EV, jako exposure value. To jsou clonové čísla, tomu říkají fotografové. No. Prostě, když máte třeba clonu 5,6 a dřív se to cvakalo takhle mechanicky, jo, třeba na tom foťáku, tak 5,6, když chcete trošku uzavřít, tak pak další číslo je 8, pak je další číslo 11, pak je 16. Jo, je to po odmocněná z dvojky. Není to, protože ono to totiž říká, jak je velký otvor toho objektivu a protože tam hraje roli plocha, tak když chcete dvakrát víc světla, tak to otevřete o odmocnění ze dvou, protože ono je to je na druhou, tak to bude dvakrát. Když to otevřete dvakrát víc, tak je to čtyřikrát víc světla. Jo, takže mezi osmičkou a šestnáctkou, mezi tím je ta jedenáctka. A EVčka je taková matematická reprezentace jakoby té expozice, čili je to vlastně logaritmický, to číslo je binární logaritmus. Před desetinou tečka je binární logaritmus. Takže když je tady třeba minus 6 a 0, a to tam nedokážu takhle nastavit přesně, jo, ale mezi minus 6 a 0, protože to je binární, tak to je 2 na 6 je rozdíl, jo? A 2 na 6 to je 64, takže 64krát se to zesvětlí, kdy se to o 6 dílků na té stupnici posune. Tak, a to jsem teď jenom tam dal do toho obrázek, který už sestaven byl, tak já možná, když jsem teď v tom režimu toho prohlížení, tak si tam dáme ještě, dáme si tam další. Já mám teda nějaký takový jako hezký obrázky, jo? Tak já jich tam pár těch, co mám oblíbených, tak pár jich tam ukážu. A jeden je taková limonáda, akorát si musím, já vám ho musím ukázat, ten obrázek. Současně vám tady předvedu, jak jsem k němu dospěl a vy si můžete na svých počítačích udělat to samý. Tato stránka, kromě teda příkladu s těmi sestavenými fotkami, z těch více expozicí, má i odkazy. Ty jsou tady nahoře, na první z nich už jsme šli a pak je tady archiv, třeba Many Classical HDR Images, to je moje oblíbená stránka a já si tady vyberu tu, kterou jsem vám chtěl ukázat. Stáhneme si ji v tom HDRku. Doufám, že tady bude teda ještě. Tak jedna z nich je tadle. Jo, tak já to uložím do té grafiky třeba, to mě nevadí. Škoda, tenhle web býval dobrý, že tady byly nějaký takový front-endy interaktivní, že jste si mohli některý ty obrázky jakoby prohlížet, ale já se obávám, že už tím to asi teda nefunguje. Tak ještě zkusím, jestli nenajdu nějaké rozumnější. Jsem zapomněl, já mám ty důležitý tady vytažený jinde. Takže ještě jednou, teda mám tady otevřený program PictureNout a teď budu své oblíbené obrázky tam ukazovat. A jedna z mých nejoblíbenějších HDR fotek je tahle stá. A jakhle zvětším. Je to
taková limonáda, to jenom někdo takhle vyfotil svůj na svém pracovišti, tam zrovna taková programátorská dost limonáda Mountain Dew, že jo. Dal si tam, nebo dala prostě lampičku, která svítí do objektivu, a ta limonáda, protože aby se to hodilo, tak je postavená na několika knížkách. Když se takhle na tenhle ten obrázek kouknete, tohle by byla asi taková běžná expozice, kdybyste to normálně fotili třeba mobilem, jo, a nastavili si automatiku. Jenomže tohle je HDR obrázek, byl focený vícenásobnou expozicí a má tam úžasné věci vidět. Například, když to hodně jakhle stmavím, tak je tam vidět vlákno žárovky, jo. Dá se tam přečíst, že to je 60 žárovka dokonce. Tak to je jasný, že z normální fotky vyfocený je žárovka přepálená, nic byste tam neviděli. Jo, tady jsou prostě detaily, já to asi musím vojednout trošku svědčit, takhle, jo. Jo, dá se tam přečíst značka, výrobce a že to je 60. No, pak v takovém středu vidíte OK tu limonádu a všechno. Když byste se chtěli podívat na jednu věc, třeba jaký knížky použil ten fotograf jako podstavec, tak si to hodně zesílíte a i ty knížky se tam dají přečíst. Slavná Gödel Escherbach a tohle je nějaká učebnice počítačově vidění. Jo, takže to je prostě hezký příklad. Teď mám nastavenou expozici plus 15 a pro tu vláknutý žárovky jsem měl minus 2, takže to je něco jako 2:17 kontrast, jo. Plus 16 a minus 1, řekněme, by byla na tom druhém kraji toho spektra. Tak, ale pak tady mám hezčí obrázek, myslím si, že tenhle ještě jeden ukážu, ten je takový pěkný. Petrolejky, zátiší, jídlo. Vidíte, je to vyfocený strašlivě, byl tam i hrozně dlouhý čas, že tam, vidíte, v pozadí jsou nějaký regály, je to někde v nějakém sklepě, nebo prostě v nějaké spíš jako místnosti, kde jsou pak nějaké regály. Když to hodně stmaví, tak si můžeme všímat, jakýho tvaru jsou plamínky těch petrolejek. Jo? Takže jako je to dobrý, je tam zachycený všechno a zase pro nějaký normální zobrazení byste si zvolili nějaký střet, nebo spíš byste si zvolili nějaký tone mapping. Tone mapping se právě tady dá vybrat. Možná na této fotce ho ukážu. Tone mapping dám, jo. Dá se tady zvolit jeden z mnoha algoritmů, ze 4 algoritmů, a ještě některý mají nějaký odlišný parametry. Můžete si tady některých těch metod jako šahat na parametry a trochu je měnit. Vidíte, tohle je nic moc, zrovna ten bilaterál se mi nějak nelíbí. Jsou tady asi lepší. Tenhle se mi docela líbí. Malinko zmenšil si to z těch barev, z toho obrázku, ale myslím si, že to nevypadá špatně. Tohle by byl třeba použitelný konverzní algoritmus pro tenhle ten konkrétní obrázek. Vypadá to docela hezky. A můžete tam vidět i detaily, které byste z té jedné fotky prostě nezjistili. A vidíte, že tady jsou ještě další dvě a já už je nebudu. Pardon, možná bych mohl exposure, to je úplně normální, triviální, to nemusíte na to moc ani programovat. Expozice jenom znamená, že si někde na té škále, vzpomeňte si z přednášky, jak jsem měl tu osu té expozice, že si tam jenom posunete to okýnko. A co je světlejší, je bílá, co je tmavší, je černá. Jo? Takže vlastně neděláte žádnou kompresi. Tohle je jenom expozice. Jenom oříznete moc světý a moc tmavý. Takže to není vlastně přímo jako doslova to není teda tone mapping, ale je to prostě způsob, jak zobrazit HDR obrázek. Ty ostatní jsou tone mappingy. Takže tohle třeba ten program taky umí. Vidíte, teď jsem to vypnul a teď je tam ten formát té expozice. Teď je to jenom expozice. To okýnko bez toho tone mappingu. Tak, a já jsem ještě sliboval, že vám ukážu, jak tam ten obrázek z více fotek nafocených sestavit. Tak, já si to tady zkontroluju. Jo, mám tady svůj adresář HDR. Já to mám připraveno, ale dá se to i stáhnout z toho webu. Mám tady těch moc fotek. Já se tady takhle podívám. Já tam nedám všechny, jo. Jako nejsvětlejší použiju tu 830 asi. A nejtmavší, přemýšlím, jestli tam taky od začátku. Já asi použiju až ten druhý, jo? Takže.
generate HDR. Hned první příkaz ve file menu. No. Otevře se vám takovýhle dialog a naštěstí to je takový docela user-friendly. Můžete do tohohle dialogu pomocí drag and drop z Windows odnést ty data, ty obrázky. Takže jak už jsem říkal, já jsem úplně ten první chci vynechat a jako poslední chci použít ten 830, takže jsem si jenom vybral 9, vidíte, 3 jsem vynechal z 12, 9 jich použiju. Tak a teď je vemu a odnesu je sem takhle. Ono to teda vždycky vznikne dialog, který se mi ukáže na sousedním monitoru, tak vám ho tam musím odníst. Jo? Takže koukněte, to je pěkný první přehledový dialog. Ukáže vám to přehledně, jestli ty fotky, které jste tam do toho dali, jestli jsou rozumné. Tak první zkontrolujeme, mají stejnou clonu. Ano, mají všechny 9, byly vyfoceni stejnou clonou. Pak je tam čas a ten on přečte z metadat z EXIFu a pak je tady ještě bias, to možná můžete nějak naeditovat a potom, když si tam později dáte, že on automaticky udělá korekci těch křivek, tak vlastně on vám tam případně do toho bias může ještě napsat, že sice to bylo vyfocené podle EXIFu, já nevím, třetinou vteřiny, ale ve skutečnosti to vypadá, že to bylo vyfocené 1/3,01, jo? Že to nebylo úplně přesně třetina, ale nějaký trošku jiný zlomek, tak to nás ale tolik nemusí teď trápit. A já si tady zapnu různé věci, Ghost Removal možná zapnu, Color Balancing vlastně nevím, co je, tak to zapínat nebudu. Všechny ty fotky takhle. No já teda teď, já už jsem to dlouho nedělal, dám OK a on prostě něco udělá. Dole píše do okýnka, bylo to docela rychlý, dole píše průběh výpočtu, možná se tam nějakým způsobem někde bychom se mohli dozvědět, jestli to musel nějak kompenzovat. Jo, já když tím takhle projedu, tím logfilem, já se tady zkusím zvětšit, aby jsme ho viděli. Jo, já se takhle zvětším. Jo, dole do jakéhosi logu on psal postupně, co prostě dělal s těma obrázkama. Kdyby tam byly nějaký problémy, tak je tam taky napíše. Já jsem nechal, zapnul jsem funkci alignment, to znamená jakoby registrace těch obrázků. A vzpomeňte si, já to teď už nebudu ukazovat, ale tam byly ty mraky, které se hejbají postupně. Jo. Ty mraky ho možná mohly splést a možná jsem vytvořil obrázek, který není tak dobrý. A on tady upozorňuje, že musel ten jeden obrázek posunul o 5 pixelů a jeden o 6 pixelů, ty ostatní neposunoval. Tak je otázka, jestli nebylo lepší tu funkci vypnout. Prostě asi zřejmě dva z těch obrázků tam vyrobí nějaký duchy, protože on je posunul o 5 až 6 pixelů. A vzniklo HDR-ko velice podobné tomu, které jsem si předtím stáhnul z toho webu, takže to asi nebudeme nějak zvlášť už, jo, jenom ho tady ukážu, jo, má od tmavých až do tý světlý, má podobnou dynamiku, jakou ten stažený obrázek, ale teď jsme ho za těch pár vteřin vytvořili tím, že jsme tam natáhli ty obrázky, řekli jsme, zapli nějaké parametry a nechali to spočítat. Takže kdybyste si s tím někdy chtěli hrát, PictureNaut asi vždycky bude takhle k dispozici zadarmo. Nezapomeňte, když tak se kouknout na nějaký ten návod, neměnit clonu, měnit jenom čas. ISO taky byste mohli měnit, to je vlastně podobný. ISO smíte měnit, čas smíte měnit, nesmíte měnit clonu. A to je asi tak všechno. Tak, vrátím se na nějaký další téma, který máme naplánovaný, máme toho dneska víc. Ukázky operací s průhledností, tak já nevím, asi to necháme už, protože na těch slidech je pár nějakých ukázek a nějaké komplikovanější by se mi tady zase dělaly docela dlouho. Možná, pokud nám zbyde čas na konci, tak možná zkusím otevřít si tady GIMP a ukázat vám vrstvy v GIMPu a v nich jako tu průhlednost nějak, ale není to asi něco, co by bylo potřeba nějak zvlášť extra tady předvádět. Všichni to znáte, vrstvy asi znáte, když se ty vrstvy dají za sebou, tak se dá prostě nastavit, jako operací se ta vrstva potom nakonec, jak se zkombinuje s tou, co je pod ní, něco takového, co bylo na slajdech, jako ty binární operace. Tak a dneska si potom budeme povídat ve zbytku toho cvičení, což je asi polovina toho cvičení nám zbyla, si budeme povídat o dvou úlohách, které obě dvě mají za úkol vyrobit nějaké video.
Já nejdřív tady kliknu na tu úlohu 83, jo? Tady je to zadání na webové stránce, úloha 083, animace pomocí teček. Ten obrázek vám určitě připomíná to, co jsme měli na cvičeních před týdnem. Před týdnem bylo úkolem nakreslit zajímavý obrázek jenom s pomocí teček a dneska je s pomocí teček udělat animaci, to rozpohybovat. Je trošku jiná aplikace, má taky jiné číslo, minule byla myslím 082 a tady ten formulář má schopnost, dokonce paralelně ve více vláknech toho procesoru, spočítat mnoho obrázků najednou nebo postupně teda uložit je na disk a my si pak řekneme, jak z těch obrázků postupně uložených na disk, což jsou ty jednotlivé snímky té animace, jak vyrobit videosoubor. Tady bych k tomu řekl, ten postup, že se vyrábí jednotlivé obrázky, rastrové ukládají na disk a pak se z toho dělá video, to je, prosím vás, profesionální přístup. To, takhle se to dělá, i když se vyrábí celovečerní film u Pixaru nebo u Disney nebo u DreamWorks. Jo? Oni taky to dělají z jednotlivých obrázků, pochopitelně. Někdy se tomu říká finální rendering nebo mastering. Vyrábí v potřebným FPS, čili frames per second, podle toho, jaký ty standardy, do jakého rozlišení a do jaké rychlosti to chtějí. Ještě donedávna se používalo 30 nebo 25 obrázků za vteřinu. Klasický film, jako celuloidový, měl 24 obrázků za vteřinu, možná víte. 1976. Jo, takhle, dokonce, no, ne přesně, dobře. A ty moderní digitální kina, já už jsem to přestal jako sledovat, protože vy to nepoznáte, už to nebliká. Tak nevím, jestli se třeba podívá 60 FPS, těžko říct v IMAXu. To, koho to zajímá, zkuste to třeba zjistit, jo? Já nevím. Řekl bych, že se asi podívá víc než těch 30, jo? Protože ta technika je schopná to takhle zobrazit v té větší rychlosti. Jenom pro představu, projektor, ten, co tady máme, nám promítá 60 snímků za vteřinu. Jo? Tak není asi důvod, proč by kino mělo to mít horší. Jo? To, tam jde akorát o to, v jaký kvalitě, v jaký rychlosti to vyrenderovali ty, který dělali finální mastering toho videosouboru, jo, toho filmu třeba. Takže vy budete dělat něco podobného, akorát uděláte kratoučký videoklip jenom třeba 5, 10, 15 vteřinový. Někdo se třeba bude chtít vyřádit klidně. Tohle je úloha, kde počítání těch jednotlivých snímků bude rychlý. Takže nikdo vám nezabrání, abyste udělali půlhodinové video, ale já vám rovnou říkám, já nebudu se chtít asi na něj celý koukat, když bude půlhodinový. Jo. Zkuste kratší třeba. Jo. Domluvme se něco jako třeba 1-2 minuty, když to bude zajímavý, rád se na to podívám. 10 minut už to by muselo být fakt něco, abych se díval na 10-minutový. A rovnou půlhodinový říkám, že se na něj na celý nekouknu. Neznamená, že se na něj nekouknu vůbec, ale budu přeskakovat. Rozumíte, jo? Pustím se na YouTube a teď to tam něco bude dělat a já říkám, aha, dobrý, no, tak koukneme se do půlky, jestli tam není něco jiného. Vaším úkolem bude vymyslet hlavně nějakou zajímavou myšlenku toho videa. Už minule ta úloha 82 byla tvořivá. Já už jsem říkal, zkuste vymyslet něco zajímavého, zapracovat svoji fantazii, svoji invenci, prostě někdo má takový umělecký střevo, třeba, když to takhle řeknu hrubě. A u toho videa, u úlohy 83, je to úplně to samé. My jsme u obou těch úloh tady dole při bodování dali veliký rozsah. Třeba tady je 5 až 20 bodů. Podle zajímavosti, obtížnosti a invence by se dalo říct. Já ještě jenom jako ilustrativně tady otevřu tu předchozí úlohu z minulého týdne. Ta tady měla 6 bodů plus maximálně 6, či 6 až 12. Kouknu se, jestli nám to souhlasí s přehledem na těch cvičeních. 6 až 12 a za video 5 až 20. Tak teď bych chtěl trochu něco říct tady o tom, o těch bonusových bodech těchto dvou úloh dohromady, protože oni spolu souvisí. Vy můžete vymyslet už v té 82 nějaký princip, a jako 82 odevzdat jednotlivý obrázek a jako 83 odevzdat vlastně se stejnou myšlenkou, ale animaci. Jo? A teď, aby to bylo spravedlivý, když to bude geniální myšlenka, bude se nám to líbit, dostanete za to body navíc. Ale jenom, abyste věděli, ale jakoby ty body navíc dostanete jenom v jedné z těch úloh. Jo? Rozumíte, jako nechci vaši jednu myšlenku
Já to ještě musím říct jinak. Podívejte. Ta vaše zajímavá invence, ten váš geniální nápad se buď může týkat toho obrázku jako takového a využijete to jak v tom statickém příkladu 82, tak v tom dynamickém 83. Jo? A nebo vaše genialita může spočívat jenom v té animační části. Teda já nechci říct, že nejste geniální v tom statickém, ale rozumíte. Nebo ten nápad může souviset s těma pohybama. A v tom případě ty body navíc za ten nápad samozřejmě nemůžete dostat z té předchozí úlohy, ale z té animačního. Jo, takže jsou to takový, jenom abyste pak někdo neměli dobrý nápad a jenom ho nějak triviálně rozpohybovali a pak byste si nestěžovali, že jste nedostali hodně přidáno v té animační úloze, protože protože jste dostali přidáno už v té předchozí a ten nápad se nebude dvakrát hodnotit. Jako jo? Tak. Současně bych chtěl znova upozornit, už jsem to říkal minule, tato dvojice úloh, ten tandem 82-83 je velice výhodný, protože, chápete, vy budete přemýšlet a vypadnou vám z toho dvě úlohy. Budete dostanete víc bodů za jakoby, to vaše úsilí. Samozřejmě u té animace musíte to pak trošku přeprogramovat, musíte tam udělat navíc ten pohyb, ale rovnou říkám, je to omezené kreslení pomocí teček a to API a v podstatě i ta procedura, která kreslí ten jeden snímek, můžete normálně copy-paste, jeho kopírovat z té předchozí úlohy, jo, tam bude úplně to stejně vypadat, až na to, že teda hlavička, teda copy-paste toho vnitřku té funkce, ale hlavičku ta bude rozšířená, protože v té hlavičce té funkce, v případě animace, budou údaje o tom čase. Jo, tam je navíc, jo, představte si to, v té předchozí úloze jste měli, tady máte canvas, tady máte rozlišení a nakreslete obrázek, abyste ho nakreslili a konec. Tady dostanete navíc, celá animace začíná ve vteřině 0, končí ve vteřině 5,0 a je tam 30 fps. A teď jsme v čase 1,3 sekundy, já jsem se přerušil, ale že musíte vědět, jak je celá animace dlouhá, od který do který vteřiny, kolik je fps, nepotřebujete vědět. Potřebujete vědět, od který vteřiny do který a která je teď vteřina. Jaký je teď aktuální čas. Takže tohle jsou tři parametry časové navíc. Začátek, konec a aktuální čas. A máte nakreslit ten obrázek. Jo? Tak, teda už jsem snad řekl všechno, co jsem chtěl takhle na tom přehledu, tak si ještě jednou vlezeme do té úlohy. I ten formulář, vidíte, se tady malinko změní. Je obohacen o to, že si tady můžete nastavit konkrétní čas, pro který chcete ten jednotlivý obrázek spočítat, když chcete jenom na zkoušku ten jednotlivý obrázek, vlevo dole ve formuláři bude tlačítko single image, jo? Takže jenom jako abyste si to vyzkoušeli. Tady potom vpravo, v té dolní části vpravo jsou ty časové údaje, kde video začíná, na kolika vteřinách, na kolika končí a jaký je FPS. A pak je tam už ten obligátní parametrický řádek, do kterého se dají napsat nějaký parametry. A když budete chtít, už budete s tím spokojený, budete to mít odladěný třeba pro tu 10-vteřinovou animaci, tak nakonec zmáčknete render animation a chvilku počkáte, protože on v tomhletom případě, kolik bude počítat? 10 vteřin, 25 FPS, to je 10x25, plus jeden snímek, jo, protože on to dělá jakoby uzavřený intervaly. Jo, ten první je 0,0 a ten poslední je 10,0. Takže ono je to jakoby 10 celých vteřin plus ten poslední snímek z té jakoby 11. vteřiny. Takže 251 obrázků vznikne. A můžeme si ověřit opravdu ten screenshot, jsem udělal po výpočtu animace a tady to ukazuje, že to spočítalo 251 obrázků a bylo to na nějakém rychlém počítači asi doma u mě. Měl těch 251 obrázků za 3 vteřiny, jo. Takže vidíte dokonce, jo, tato metoda vykreslování pomocí těch teček je tak rychlá, že ona je vlastně, jako, i když se to ukládá na disk, tak pořád je to ještě 3x rychlejší než real time, jo. Normálně se to pak bude přehrávat 10 vteřin, ale on to spočítá za 3 vteřiny. Nebudu tady, už minule jsme si povídali o tom, jak se kreslí do toho kanvasu. To vás jenom když tak odkážu, kdo byste se to chtěli dozvědět jakoby ústně ode mě, tak ještě počkejte pár dní, až sestříhám to video z toho minulého týdne, tam jsme si to povídali a tam jsme to podrobně probírali. Tady bych chtěl jenom jakoby připomenout, že když se jedná o to video, tak se nesnažte, ono by to dobře nedopadlo, nebo já nevím, co by to udělalo. Kdybyste v každém snímku třeba nastavili jiný rozlišení, tak nevím, spíš vám doporučím, nedělejte to, jo, prosím vás, jo, to video
musí mít stejné rozlišení ve všech snímkách. Draw frame je funkce, která se zavolá pro každý snímek a vy už se pak nemusíte starat, on se ten snímek uloží na disk. Vzniknou PNG obrázky jednotlivých snímků, ze kterých se pak udělá nakonec video. O tom se ještě dneska taky řekneme. No a na formuláři jsou parametry, tam si můžete zvolit nějaké své další parametry. A myslím, že teď je asi nejvyšší čas, abych chvilku se budem zabývat tím prakticky. Otevřu repozitory, otevřu si projekt 83 a minule jsme se otvírali 82. Vidíte něco, jsem tam asi zřejmě změnil. 83 se otevřu dneska. Visual Studio. Spočítáme si tu animaci, koukneme se, jak to zhruba funguje. Jestli si ještě z minulého týdne pamatujete, co tam se kreslilo, tam byly ty srdíčka, kolečka v gridu, spirála tam byla a logo CGG, tak to bude i v té animační části. A myslím, že jedinou věc, kterou tam... Já už si teď nepamatuju, co se animuje, tak to zjistíme za chvilku. Já jsem to úplně zapomněl. No, já tady přepnu release, aby to bylo rychlejší a ono to bude stejně dost rychlý. Nechám to přeložit a rovnou pustit. Tak, to je ten formulář. Single image rovnou zmáčknu. V 0. vteřině se nakreslí takovýhle obrázek, jo. Tady si můžete měnit ten čas. Já schválně dám v 1. vteřině, jo. A teď bych chtěl ještě upozornit. Ta časová osa, to časové měřítko, je důležité, že tady je napsáno, že to je od 0 do 10. Někdo by chtěl tu samou animaci roztáhnout, zpomalit a dát ji od 0 do 20. Tak vy si musíte vždycky kouknout, kde je ten začátek a ten konec a kde teď jsem v tom intervalu. Jo? Že třeba ta animace celá má nějaký děj, který se má uzavřít v tom konci. Rozumíte? A buď bude rychlejší nebo pomalejší. To záleží na tom, jak uživatel tady dá, kolik vteřin to má celé trvat, ale vy si musíte pak relativně spočítat ten čas relativně vůči velikosti toho intervalu. Takže já teď takhle zmáčknu a budeme si všímat, co se na tom obrázku překreslilo. Výborně. Já jsem se bál, že jsem tam toho animoval málo. Tak levá část se vůbec neanimuje, to vás rovnou teda upozorňuji. A v pravé části se překresluje to srdíčko úplně nějak asi chaoticky, protože tam je náhodný generátor. A vpravo dole se otáčí logo grafické skupiny. Jo? Tak, já teda ještě třeba jeden udělám, 1,6 vteřiny. Vidíte, trochu se to otočilo a tady se to překreslilo. No a rovnou možná můžeme přistoupit k tomu, že já tady zkontroluji ty údaje 10 vteřin, 25 fps, rozlišení 640x480 klidně můžu nechat a dám render animation, jo? Za 2,5 vteřiny mi to spočítalo 250 na obrázku. Kdyby to bylo pomalejší, tak bychom tady mohli sledovat jednou za čas, asi jednou za vteřinu se tam překreslí to i na tom formuláři. Jenom aby, kdybyste měli něco složitého, trvalo to dlouho, abyste nebyli nervózní, jestli to, chápete, jestli to nezhavarovalo. Ono to tam občas překresluje, ale tahle animace byla hrozně rychlá. Teď se koukneme, kam to dalo. Ono to dalo do aktuálního adresáře, takže asi tady takhle release najdu. A vidíte, tady jsou tyhle obrázky. Využiju toho, že krásně v tom Irfanu se dá pomocí page a page down nebo pomocí šipek takhle listovat mezi těma obrázkama. No, ale já po vás budu chtít něco víc. Vy jako odevzdanou úlohu 83 budete muset vyrobit videosoubor ještě, nejenom tohle, ale vyrobit z toho video a uploadnout ho na nějakou veřejnou službu, třeba na YouTube nebo Vimeo nebo někam. Nemusíte to mít jakoby veřejně, musí to být jenom tak, abych já si to přes URL dokázal zobrazit. Jo. Vůbec to, můžete to dát unlisted, jo. Jestli se jako stydíte, aby se na to lidi nekoukali, aby to nešlo najít, tak vám poradím, dejte unlisted, jako, že to není public, to vaše video. Jo. A nikdo ho nebude moc vidět, jenom ten, kdo má ten odkaz, to URL. A to mi pošlete v mailu, to URL. Takže to budu vidět jenom já a vy. A potom třeba časem vaši tady spolužáci, protože si na konci semestru k tomu dáme nějakou ještě hlasovací soutěže. Já ty všechny videa potom dám na nějakou webovou stránku a lidi budou moci nějakým jednoduchým způsobem, asi mailem jenom hlasovat a za to případně ještě dostanete nějaký body navíc, když se dobře umístíte v té soutěži popularity. Jo, takže takhle jsme si udělali obrázky a já teď budu přesně sledovat tu praktickou část věci.
Vemu těch 251 obrázků, všimněte si, všichni jsou v PNG formátu, všichni mají to stejné rozlišení, je 251. Já je Ctrl X dám do klipu, já je prostě okopíru, dáme někam jinam. Já si tady udělám zvláštní adresář na to, abych ho pak třeba mohl smazat. Nazvu ho anim. Všechny ty obrázky tam přesunu. Pak si z toho hlavního, všimněte si tady ještě beč nějaký. But. Tak ten beč tam taky dám do toho adresáře anim. To bude beč, nebo script, kdybyste to měli v nějakým bešit, to by se snadno přepsali do toho beše. Skript je vyvolání programu FFmpeg, který právě se používá na, který použijeme na enkodování toho videa. Já ten FFmpeg budu muset si odněkať nahrát, já myslím, že ho mám na té flashce, že ho nebudu muset instalovat, ani nějak rozbalovat, ani stahovat, ale ukážu vám k tomu informace. Tady na té webové stránce úlohy dole je celá jedna sekce, která se jmenuje výroba videosouboru. Je tu zvláštní návod, je v češtině i v angličtině. Stránka s návodem se odkazuje na, web, na webovou stránku projektu FFmpeg, což je úplně skvělý takový program, open sourceový dokonce, na práci s videem a s různýma médiama. Jenom v té základní podobě může být pro někoho trošičku nepřístupný, protože je to jenom command lineový program. Jo? To je command line. A asi chápete, že editování videa může být docela složitá věc. Takže oni tam jsou příkazy, ta command line dokonce se občas musí v nějakém operačním systému jako zvětšit v nějakých parametrech, aby mohla být třeba víc než 10 kilobajtů. Protože opravdu existují příkazy jako reální, který jsem už někdy i pouštěl, že ta command line byla dlouhá několik kilobajtů. Prostě všechno se to píše do té zátky tam. Jo. Je tam docela zajímavý systém, ale my si teď o něm nebudeme tolik povídat, protože potřebujeme z toho FFmpegu jenom tu nejjednodušší funkčnost. Nejjednodušší funkčnost je vybrat z harddisku z nějakého adresáře soubory, zakódovat je do nějakého videoformátu a zapsat to do nějakého konkrétního souboru. Tady mám batchit, který si můžete třeba i z toho webu stáhnout, příklad té příkazové řádky. Je tu vyvolání toho programu, toho exáče. Pak dáte framerate 25. Schválně, abych to ukázal, jsem použil nestandardní, totiž standardně 30. Jo. Když chcete jiný framerate než 30, tak musíte to tam napsat. Framerate 25. Pak řeknete minus i, a to je teď zajímavý, out procento 0.4d.png. To jakoby programátoři třeba v C-čku těm to může něco říkat, jo? Protože to je forma. Teď prosím vás ignorujte, že ty procenta jsou dvě, to je kvůli batchi ve Windows, tam se musí procento jako meta znak zdvojovat. Jo? Normálně by tam bylo jenom jedno to procento, kdybyste to psali z klávesnice. A out procento 0.4d znamená formátovací řetězec pro výstup stringový, kde je out jako písmenka a pak je čtyřmístní dekadický číslo. Číslo integer, který jako začíná a je vždycky na čtyři místa. To 0,4 znamená doplň zleva nulama a 4 znamená, jsou to čtyřciferné číslo. Je to. Takže out 0000.png bude první obrázek. Out 0001.png bude druhý. A to je geniální, protože takhle velice úsporně řeknete tomu programu, hele, teď v aktuálním adresáři najdi takovýhle soubory, jestli tam budou. A když jo, tak je všechny seřaď za sebou a udělají z toho jedno video, jo? A pak je tady už jenom nastavení parametrů výstupu, takže minus F AVI, udělej z toho AVI formát, čili výstupní video bude ve formátu AVI. Připomínám, to jsme si nikdy moc zase neříkali, možná to řeknu jenom teď, AVI je jakási obálka. To neznamená, tím neříkáte, jaký tam bude kompresní algoritmus na video. Tomu se říká kodek. Jo. Formát je jenom, jaká bude hlavička toho fajlu, jo, a že to bude, znáte to, jo, prostě když otvíráte třeba prohlížečem videa, nějakým přehrávačem, tak on umí AVI, umí matrošky, MKV, umí MP4. Jo. To jsou jak takzvaný, někdy se tomu říká obálky, envelope, ale pak uvnitř je kodek. A vidíte, i kodek je tady. Tady je napsaný jako druhý parametr, další EV kodek MSMPEG 4V2. To vypadá sice krypticky, ale to není nic jiného než videokodek, použij videokodek,
připomínám jenom, kdybyste tam měli i zvuk, klidně byste tady někam mohli napsat i zvukový soubor, ale pak byste museli i A kodek napsat a jako jakým kodekem zvukovým se to má překodovat. Ale my zvuk nemáme. Takže Microsoft MPEG 4 verze 2. Já ho používám jako oblíbený, protože je standardní součástí Windows už leta a nemusíte to, pokud máte Windows, řešit. Vy, když budete třeba na jiné platformě, na Macintoshi, na Unixu, tak si tam napište nějaký jiný, může třeba H264. Jo, najděte si v návodu k tomu programu FFmpeg, on umí desítky kodeků, dokonce tam má staticky přilinkovaný k té aplikaci, že nemusíte mít ty kodeky nainstalované ve vašem operačním systému. Ten program, ten exáč FFmpeg, kde stáhnout ve verzi, jsou staticky přilinkované všechny ty knihovně do něj, takže má je k dispozici, bez nějakých delele. A pak je tady kvalita. Minus Q2V je videokvalita. Čím větší číslo, tím horší kvalita. 0,1 by byla maximální kvalita a můžeme si to zkusit jen tak na zkoušku zakodovat třeba v různých kvalitách. A já tam teď mám 6, jo, tak použijeme tu 6. Tak a teď jsem ještě chtěl, jo, a já musím ještě si tady na harddisk nebo někam si musím dát ten FFmpeg. Já se podívám, co tady je. Jo, CBIN, tak to vám rovnou řeknu. CBIN tady nechceme, uděláme přímo, já ten soubor možná nahraju. Já dám D, dvojtečka, backslash, grafika, FFmpeg. Jo, tady je makro, takže si jakoby mu řeknu, kde má najít ten exáč. Přepsal jsem to a teď si musím ještě z mé flešky ten, myslím, FFmpeg tam opravdu mám, tak si ho tam okopíruju. Jo, je tady. Vidíte, to je úplně takový trošku bizár. Exáč dlouhý 93 MB. Proč je tak dlouhý? A nemá už k sobě nic. No, protože jsou v něm staticky přilinkovaný všechny ty kodeky. Jo? Takže já si ho jenom takhle... Vy si to pak udějte třeba jinak. Nainstalujte si to FFmpeg třeba z instaláku. Vidíte tady, když jdete na tu stránku, tak tady můžete download... stránka, tady si můžete zvolit, jestli předem přeložený, anebo už exáč, jestli si chcete stáhnout, anebo ze zdrojáku, jestli je budete překládat. Všechno je možný a předem připravený by snad měly být pro Apple, Windows a Linux. Jo? Takže je to takový celkem pohodlný. Dobře se s tím pracuje. No, já se teda vrátím do svýho tady toho file manageru. Já si ze své flešky už jsem to dopředu stáhnul. Já si ten FFmpeg dám teda na disk D do adresáře grafika, tak jak jsem to v tom batchi tam zapsal, jo. Takže dávám ho sem, vidíte, už je tady ten exáč, ještě to jednou zkontroluju. Jo, takže na adresáři, v adresáři grafika na Dčku je soubor a teď jsou tady snad správně popsané ty snímky, ještě to můžeme jednou zkontrolovat. Jo, anim je ten adresář, vidíte out, opravdu out a 40.png a posledně out 0250.png, takže 200 od 0 do 250, to znamená 251 souborů tam je. Tak a já si teď tady otevřu command line, úplně tu obyčejnou windowsovskou, ne nějaký PowerShell, to vůbec není potřeba, stačí úplně normální. Vlezu si do adresáře grafika na Dčku. Tady teď bohužel ještě budu muset vlézt do toho grcis. 0,83 a potom ještě anim, jo? Takže jenom, abychom si to takhle zkontrolovali, jestli je to ten adresář, kde je ten batch třeba a kde jsou ty... Jo, je tam ten batch. Encode se jmenoval. No, já to pustím, tenhle počítač je dost rychlej, takže se obávám, že to bude moc rychlý, no, ale... Oh, bylo to asi za zlomek vteřiny zakódovaný to video, jo? Ale kdybyste to měli třeba delší nebo měli větší rozlišení anebo pomalejší počítač, tak by vám to trvalo díl. Víceméně nám to neodjelo na té obrazovce. Vidíte, tady jsem zadal ten encode a neodjelo to. Podle command lineových parametrů to tady něco napsalo, jako zjistil, že našel 251 obrázku, našel, že mají takovýhle rozlišení. Já nevím, použil takovýhle barevný kódování, zřejmě 420, a potom, že použil tenhle kodek, že ho opravdu našel, a já teď nevím ještě, co všechno tam píše. A nakonec pak se tato poslední řádka, nebo předposlední,
Kdybyste déle rekodovali třeba minutu, tak byste tam minutu pořád přepisovala tato jedna řádka, abyste mohli průběžně sledovat, kolik kilobitů za vteřinu, jakou rychlostí to enkoduje. Vidíte, renderovalo se to trojnásobnou rychlostí oproti reálnému času. Jo? 10 vteřin za 3 vteřiny. A vidíte, enkodovalo se to dokonce 19-násobnou rychlostí oproti reálnému času. Takže encoding videa je rychlá věc. No a my už se můžeme podívat. Už tady máme avičko. Ono bude na začátku, jo, tohleto. A já ho odevřu. VLCčkem. Já možná dám tohle. Opět vedlejší obrazovka, klasika. Já to zacyklím, aby se nám to ukázalo od začátku. Vidíte, tohle už je AVI teď. A teď vaším úkolem v úloze 0.83 je, když dospějete do tohle okamžiku, budete s tím spokojený, můžete klidně, pokud jste nadšenci a chcete ještě nějaké další, ještě víc bodů navíc, můžete to třeba opatřit i zvukovým, jako zvukovou stopou, klidně, není problém. Já mám jedinou podmínku, kdybyste chtěli, klidně tam přidejte třeba i titulky v nějakém třeba shortcutu nebo v něčem, ale chci, aby jako ten základ vznikl renderingem z vašeho programu, jo? To je tam jediná jakoby domínka. Aby snad jsem vás neodradil, nebo prosím vás, to je nepovinný, nemusíte tam dávat titulky, nemusíte tam dávat zvuky, já jenom říkám, kdo by chtěl, může. A pak to nakonec uploadněte třeba na ten YouTube, jo? Já to dělám pravidelně, je to docela rychlý, je to u krátkého videa, to je akce asi tak na 10 minut, jo, jako, nebo prostě. Kdybyste měli delší video, já mám ty nahrávky ze cvičení hodinu a půl, tak tam to třeba trvá skoro hodinu, než se mi to vyrendruje v tom shortcutu a pak upload. A on to hlavně nějak kontroluje, ten YouTube. Jo. Potom nakonec vznikne video, který klidně dejte unlisted, aby nebylo veřejný, pokud nechcete se tím chlubit, jakoby, a pošlete mě URL jako s odevzdáním té úlohy. Ale současně pochopitelně budu chtít i poslat zdrojový soubor, ze kterého to bylo spočítáno. To znamená, to se teď vrátíme k tomu návodu, zdrojový soubor je ten upravený, zeditovaný soubor animation.cs, tak a teď vlastně jsem si uvědomil, že jsem vám ten animation.cs ještě neukázal, tak vám takhle jako odevřu. Nebudem si tam tolik toho vysvětlovat. Je tady init params. Tentokrát už první taková, by se dalo říct, zajímavější ta inicializační procedura, protože koukněte, ten vlastní formulář, já ho tady takhle ukážu, jo, vidíte, tady má spoustu položek v tom formuláři. A když to budete ladit, abyste nemuseli hrozně pracně, třeba si chcete rozhodnout, že chcete mít ID rozsah v těch sekundách, tak abyste to pokaždý, když to spustíte v tom debugru, abyste to nemuseli znova a znova tam přepisovat, jo, tak si dejte tu inicializaci toho formuláře do toho init params. Jo. Vidíte, rozlišení standardní se tam dá nastavit, to defaultní, dají se tam ty časové údaje nastavit, dá se tam nastavit default, co bude v té parametrové řádce jakoby, a tooltip pro tu parametrickou řádku a vaše jméno. Jo? No a kromě toho je tady init animation a draw frame. Ještě jsem nic neřekl o init animation, to musím teď říct ještě rychle. Vidíte, já tam nic nemám. Jo? Dalo by se říct, že ta moje renderovací nebo render frame procedura je jak, nebo draw frame je taková jakoby bezestavová, jo? Že to není žádná složitá animace, žádná složitá simulace. Typicky se do init animation ukládá třeba, kdybyste si chtěli dopředu vyrenderovat nějakou fyzikální část, třeba nějaké simulace, nebo já teď nevím, jo. Podívejte, proč, jaký by mohl být důvod. Důvod je ten, že když se nakonec zmáčkne tlačítko render animation a jak to ty všechny snímky postupně počítá, my jsme si to asi nevšimli a já vám to teď ještě na tom formuláři ukážu. Tady. Dole to napsalo, že to trvalo 2,5 vteřiny a pak to tam napsalo MT12. Takový kryptický. MT12. Multithreading 12 vláken. On ten renderovací engine použije všechny, on zjistí, kolik má jader ten procesor, kolik výpočetních vláken, to je zřejmě 6 jádro, hyperthreading, tak má 12, jo. A on to použije ve 12 pracovních vláknech. Ty jednotlivý framey, každému vláknu dá.
spočítat jeden frame, poté, co se spočí, jak se uloží na disk, a pak tomu samému vláknu, dokud to ještě není hotový, dá nějaký další frame. Ale je to takhle paralelně a vůbec není zaručeno, v jakém pořadí budou ty framey počítané. Chápete, paralelismus, to může úplně jakkoliv. Třeba v jednom vlákně se to zdrží, a to jenom vlákno z nějakého třeba nepochopitelného důvodu bude třeba počítat vteřinu, což ale by se normálně nemělo stát, ale může. A prostě není v čase zaručeno, že budou postupně počítány. No a co teď, když byste chtěli v té animaci mít něco jako třeba jako fyzikálně, kdyby se něco takhle třeba nějak odráželo a, nebo nevím, cokoliv. Takže moje rada, a ještě jednou zdůraznuju, init animation, tam dejte cokoliv, co vám třeba dopředu spočítá, předpočítá nějaký data, ze kterých potom to draw frame může brát údaje, informace pro kreslení jednotlivých snímků. Obzvlášť bych doporučil, když tam budete mít nějakou fyzikální simulaci, dejte si do toho init animation. Z hlediska vícejádrovýho, vícevláknovýho počítání nebo paralelismu, to init animation se pustí ještě na začátku, než se pak pustí ty vlákna. Takže init animation je jenom sériově, normálně na jednom jádře a potom se ve více jádrech pustí ty draw framey. To, že jsem říkal, že je v jednom jádře, v jednom vlákně init animation, to neznamená, že kdybyste vy měli nějaký složitý výpočetně náročný výpočet, že se ho nemůžete udělat více vláknovej. Klidně udělejte, ale uvnitř té vaší funkce jenom. Rozumíte? Vy si sami vylobte thready vlákna, sami si je spustte, sami nechte to spočítat, pak si počkejte, až budou všechny hotový a udělejte nějaký ten join, nebo jak se to tam jmenuje, když se to ukončuje. Jo, takže init animation je případná nějaká předzpracovací část a draw frame už je nakreslení konkrétního frameu. Chtěl bych ještě popsat parametry, koukněte. I to init animation, i to draw frame má nějaké rozlišení. Draw frame rozlišení už nemá, protože dostanete canvas a v něm už je vy ten canvas nesmíte přealokovat jako na jiný rozlišení, jo? Takže draw frame tam už rozlišení není, ale dostanete počáteční, koncový čas a u draw frame ještě i ten aktuální čas, takže tady bych to jako shrnul. Start end jsou začátek a konec ve vteřinách a time je, kolik je teď aktuální čas. Já to ještě tady jednou ukážu. Start je tady, end je tady, kolik je teď je tohle, ale při výrobě té animace ten framework zajistí, že postupně tam budete mít všechny ty snímky za sebou. A FPS naopak zase znát nemusíte. FPS je jenom údaj pro ten renderovací engine, jako pro toho správce, když se to pak bude renderovat. Vy si můžete potom se stringem předaného parametru z formuláře z této řádky si můžete číst ty parametry. A my jsme doteďka měli jenom takový blbý, takže tady vám ukážu, jenom velice stručně vám popíšu. Když používáte systém, kde vždycky název parametru rovná se hodnota, čárka zase název parametru rovná se hodnota, tak pro tenhle systém tady jsou pomocné funkce, které samozřejmě není špatné používat, protože si to nemusíte programovat sami. Nejdřív zavoláte parse key value list, to se říká jako key value list, klíče a hodnoty vždycky jsou tam. Tím vám vyrobí nějakou mapu, nějaký dictionary ze stringu do stringu a pak z té dictionary pomocí try parse můžete zkusit vyextrahovat jednotlivé parametry. Je tady, try parse je v mnoha verzích podle typu toho, těch dat, který chcete z toho dostat. To se pozná podle typu toho posledního parametru volaného referencí. Vidíte, vždycky každý to try parse vrací boolean, protože vrací true, když se to povedlo a false, když se to nepovedlo, jo, když tam ten parametr byl nebo nebyl. A ref je výstupní parametr, do kterého se uloží ta hodnota. A ten výstupní parametr může být typu long, nebo float, nebo double. Objects to je integer jenom. Jaká je výhoda používat to moje try parse a ne si to parsovat sami? Například ta, jak jsem vám minule říkal o těch desetinných číslech s tou tečkou prostřed, že jo, kvůli mezinárodnímu zápisu desetinných čísel, tak já už to tam mám ošetřený, jo, tak se nemusíte vůbec o to starat. Když použijete tohle a dáte tady třeba typ double, já tady u toho speed mám double, tak vám to automaticky správně ten double prostě přečte. Kdyby vás to zajímalo, já tady jakhle využiju peak definition, vidíte, takhle vypadá jinak ten kód, když se ten double parzuje, tak je to asi nějakých 6 řádek dohromady. Není to tak strašný, ale elegantnější je napsat tam jenom jednu tu řádku. Takže přečtete si parametry, no a pak už najdete kód, který znáte z minula, který kreslí ty moje
4 kvadranty, spirála, srdíčko, grid a pak logo. Až na to, že tady, když se animuje, koukneme se zrovna na to logo, to je jediné, co takhle je jasný, že si pamatuju, že se to otáčí. U toho srdíčka se asi po každý s jiným semínkem náhodného generátoru zřejmě se generuje jiná sada těch puntíků tam uvnitř toho srdíčka, ale u toho otáčení je to jasný. Nejdřív si tady, to je zajímavý, to je hrozně krátký, počkejte, já se musím ještě pořádně podívat. Jo, já jsem použil takový trik. Já tam používám čas, časovou proměnou T, a v případě toho srdíčka, já si tu časovou proměnou T rovnou naškáluju tak, aby se to mohlo použít jako argument do funkce sinus a kosinus a ty použiju pro tady ty vzorečky pro otáčení. Když se otáčí v rovině kolem počátku, třeba tak je to nejjednodušší, tak se vždycky jedna souřadnice vynásobí sinem a druhá kosinem. A nebo kosinem a sinem, a nebo ještě tam u jednoho z nich musí být mínus. Jo? Tak tady je to tak vidět. Tady je kosinus, sinus a pak je tady minus sinus, kosinus. Jo? Tak je to vlastně jakoby zapsaná do dvou řádek matice 2x2 transformační. O tom budeme mít až později, ale rovnou se tady na těch 4 řádkách, nebo 5 teda, můžete kouknout, jak se dá otáčet s tím objektem. Takže takhle se postupně ty kvadranty nakreslí. Není to tak dlouhý, vidíte, není to tak zlý. I s tím otáčením dohromady to má jenom asi 100 řádek, všechny ty 4 kvadranty, jo? I s ošetřením té animace, takhle jsem to myslel. A pak tenhle zdroják ještě obsahuje data toho loga grafické skupiny ve formátu vždycky střed, x středu, y středu a poloměr té kuličky. Jo? Tak ještě jednou tady ukážu. Jo? Jsou tam různý kuličky, buď oranžový nebo fialový a mají různý polohy a různý velikosti, takže popis toho loga je tam v datech, v tom datovém poli. A to je vlastně všechno. Tenhle ten soubor animation vy vezmete a do něj budete psát jakoukoliv pomocnou třídu, jakékoliv další algoritmy, který budete potřebovat. Není vůbec problém, dejte si je tam, ale nevyrábejte proto další zdrojáky. Dejte to do tohohle jediného, jo? Aby to bylo pro nás jednoduché, že to budeme vyhodnocovat. Vy nám pošlete zdroják, ten se pustí a rovnou vám to nakreslí to, co vy pak jakoby zakódujete ještě do toho videa. A já teď nevím, abych zbytečně teď netlačil jakoby na pilu, tak v tom seznamu těch úloh ještě je ta jedna animační. Já vám to jenom velice stručně řeknu už teď, za 5 minut asi tak, víc nepotřebuju. Ale ještě to se k tomu vrátíme za týden, jo? Deadliney musím ještě okomentovat. Deadliney těchto animačních úloh jsou 3. ledna 2023. Je to nějaký den v tom posledním týdnu semestru přednášek, abych já stihl. Je to úterý a ve čtvrtek je poslední přednáška, tak abych měl tam ten den rezervu ještě. Já si ty vaše odevzdané animace prohlédnu. Neslibuju, že ne, všechny určitě ne, ale některé vybrané si vezmu ve čtvrtek pak na přednášku a ukážu je tam jako veřejně takhle. Takový ty, co se mi třeba líbily, tak tam ukážu. Jinak všechny animace nakonec budou někde vystavené na nějaké webové stránce, proto abyste se jednak vy mohli podívat, co udělali vaši spolustudenti. A abyste mohli pro ně hlasovat. Bude tam soutěž hlasovací, soutěž popularity, jak už jsem o tom taky jednou dneska mluvil. A obě dvě ty animační mají stejný deadline. Nebudu nikomu bránit, aby dělal obě dvě úlohy, ale někoho by možná mohla víc zaujmout tato druhá, která jinak formálně vykresluje stejně taky pomocí teček, prostě jako ta předchozí úloha, ale zadání je malinko jiné. Není to volné téma, ale chceme, abyste zkusili udělat takový video jingle jakoby na naši grafickou skupinu, na logo naší grafické skupiny. Máte tam tvar toho loga, tady je nějaký bez VGčku, ale v těch datech v tom zdrojáku je to normálně po těch jednotlivých tečkách popsáno. A je to jingle, měla by to být krátká animace, já nevím. Někam jsem tam napsal 3 až 10 vteřin, jo, 10 už je docela dost. A úplně by bylo nejlepší, ideální, kdyby ten jingle, ta animace končila tím, že na konci, v posledním frameu, je to logo. Rozumíte? Že by se z něčeho jakoby sestavovalo, jo, jako, nebo postupně. Já to, dneska už se tím nebudem zdržovat, ale když byste si ten projekt 044 otevřeli, přeložili to a pustili, tak já tam mám takovou primitivní metodu, jenom že ty tečky takhle rostou od nulové velikosti, rostou do té příslušné velikosti a jinak nic dalšího se tam neděje, tak to je hodně primitivní. Já bych si představil, že když tuhle úlohu si vyberete, budete ji dělat, že něco vymyslíte zajímavého. Já vždycky říkám, ale nikdy
jsme to pak nezrealizovali, třeba se to letos podaří. Když by výsledkem některého toho vašeho snažení bylo něco fakt pěkného, tak si to možná můžeme někde použít potom, jako myslím na serveru naší grafické skupiny a můžeme s toho udělat oficiální jingle, i když ty moji kolegové moc na nějakou propagaci nejsou. No, ale rozumíte, jak to myslím. Jo? Myšlenka byla, že jsme na začátku si říkali, co kdyby jsme si udělali. Těžko říct, no. To je úplně ta moje znělka, co mám v těch videích, to mi napsal můj kamarád, který vůbec mi to napsal jako kdysi a vůbec to původně nebylo zamýšleno, že to je jako k té grafické skupině, ale klidně by to mohlo. To je myslím 7-vteřinový, to se hodí docela i tou dílkou. Jo, můžete. Če, už máte nějak, máte něco v hlavě, tak nám to neříkejte teď, abyste nám to neprozradil. No super, tak já budu jenom rád. Jo, ale ještě, abych to shrnul, já už nechci přetahovat, nebo už jsem taky jako unavený z toho mluvení. Bude to prosím vás podobný projekt, bude tam mít Animation CGG, bude to vlastně stejný projekt 083 Animation, ta úloha sice má číslo 44, ale projekt, adresář je stejný, ten animační zdrojový soubor je jiný, musí se vyměnit v tom projektu za to Animation CS se musí vyměnit Animation CGGCS. No teď jsem se tak do toho zamotal, že asi, víte, k čemu mě to teď donutí, že teď to tady udělám to vyměněný, jo? To je jedno exclude from project a teď otevřu a tady David Bednárek má nějaký, mu to tady uložilo, takže z 83, tam není 44 vůbec. Říkám jenom na webu, v zadání úlohy, existuje úloha 44, ale neexistuje projekt 44, protože se používá ten samej jako 83. Jo, a já jenom, musíte takhle ručně v tom projektu to vyměnit, dá tam animation, CGG místo to animation. A teď to teda znova jenom jako přeložím. Já to rovnou pustím, ono to doufám bude takhle fungovat. Ono to vypadá, že to nic nekreslí, ale protože to je v 0. vteřině, oni ty tečky se začnou objevit až postupně. Jo. Vidíte, takhle, to je ale hrozně primitivní. Já mám taky spoustu nápadů, ale někdy jsem neměl čas zrealizovat, tak jenom jako řeknu, já bych si spíš představil něco, co by třeba bylo víc takový fyzikální, že by se tam něco hejbalo nějak zajímavě, to už nechám. Opravdu, aby jsme to mohli třeba použít i my, tak by to asi chtělo, aby to na konci bylo přesně to logo. Jo? Rozumíte, aby se to dalo vložit do něčeho, kde pak bude nakonec, třeba na nějaké webovce nebo na něčem, že to končí tím frýzem, jako už to tak řeknu z toho SVGčka, že to končí tím přesným tvarem toho loga. Jo? A my máme několik variant loga, což se pak popisuje i v tom návodu a můžete si to tady i stáhnout, jakýsi grafický manuál od grafičky, která nám to logo navrhovala. A o tom si když tak promluvíme ještě příště, ale já to teď říkám, už tady pan kolega říká, že už o tom přemýšlí, tak jenom jako není nutný to dělat týhle podobě na bílém pozadí, dá se to udělat i v jiných podobách, které jsou v tom grafickém manuálu. To už pak tvořivě si můžete, vidíte třeba, tahle podoba je, že to není více barevný, že to je jenom bílý na černým pozadí. Tak jenom upozorňuji, když tak si přečtěte, jo, nezapomeňte tady si přečíst tu část, která se jmenuje definice loga CGG, kde je i ten grafický manuál. A o tom se jinak promluvíme příště, protože to i z mého pohledu třeba ten návrh loga je docela zajímavá věc a vy jste asi zatím nebyli v situaci, že jste vlastníci nějaké firmy a necháte si navrhovat logo, tak abyste jako, můžu něco i říct o tom, abyste věděli, jak to třeba vypadá, když se to pak skutečně dělá. Můžete v obojí dělat, ale musí to mít samozřejmě úplně jinou myšlenku. Prostě jedno musí být logo a druhý tak a řeknu to, a druhý nesmí být logo takhle. Jo? Klidně dělejte v obě. Tak a jestli nic dalšího nemáte, takže abych to shrnul, já se budu snažit teď dohnat ty resty, co mám, dostříhat to minulý video z minulého týdne, nastříhat tohle, co jsem dneska nahrál a že by to po víkendu mohlo tam být všechno už takhle. A příště už si budeme povídat o poslední úloze. Ještě dokončíme tohle, animace loga, a pak bude ještě jedna úloha z 2D grafiky. Podle toho, jak to bude na přednášce, buď to stihneme nebo ne, buď budeme mít za týden, anebo za 14 dní, to se uvidí ještě. Tak děkuju za pozornost a uvidíme se teda příští týden.